Pěkně. Ahoj Eli. Tak já tě na té procházce teda, pojď, jdeme. Počkat moment, pojď sem. Jdeme. Tak pěkně. Eli, já ti přeju k Vánocům všechno hnej. Hodně štěstíčka do nového roku. Aby si byla zdravá. Samozřejmě, aby tvoje panička měla i bohatýho Ježíška. A aby si byla hodná taky na paničku, protože tě má ráda a stará se o tebe. A taky ti přejeme, aby si nepotkala medvěda, viď? Ani vlky, ani nic podobného. A každý, kdo si na tebe dovolí, dostane od každého přezdržku od nás třeba. Přejeme ti taky hodně přátel a všeho možného. Tak veselý Vánoce, Eli, a šťastný nový rok.